Vítejte na mém kanále RPG Forge a u prvního dílu povídání o fantasy světě Asterionu, ve kterém se vám pokusím co nejpřesněji představit tento rozsáhlý a úžasný svět pro hraní her na hrdiny. Asterion je český projekt, který začal vycházet pod nakladatelstvím Altar v roce 1999. Jeho zakladateli tehdy byla skupina autorů Jiří Buchta, Vladislav Čech, Karel Makovský a Martin Bláha. Těm patří velké díky za vytvoření tohoto díla, které i v dnešní době po více než 20 letech stále žije a baví tak stovky hráčů, zažívajících v něm úžasné příběhy a dobrodružství. K Asterionu stále vychází nová rozšíření, takzvané moduly, a tím jej udržuje nový kolektiv autorů stále při životě a rozšiřuje jej. Vzniká tak mnoho nových materiálů pro hru a nabízí tak nové možnosti. Pojďme se ale podívat na to, jaký Asterion je a v čem je jiný než ostatní fantasy světy. V první řadě je to právě skutečnost, že se jedná o český projekt, tudíž je v češtině, což je velké plus. A pravděpodobně také o jediný takto rozsáhlý svět, který u nás vychází. Přejdu ale k věci a povím vám něco o hlavních odlišnostech Asterionu, o kterých se můžete dozvědět v hlavním modulu či případně v reedici Čas temna, což jsou základní příručky k tomuto světu. Základní odlišností je tedy například to, že inteligentní tvorové jsou vždy a pouze humanoidé. Pokud se najde jiný inteligentní tvor, musí se jednat o magického tvora, který se na Asterion dostal ze stínového světa o takzvanou myšlenkovou bytost. Dalším velmi zajímavým prvkem je tvárnost. Tento jev je silně spjat s charakterem a činy dané osoby a má moc měnit jejich fyzickou schránku. Tímto způsobem například vznikají skřeti, což je další věc odlišující Asterion od jiných světů. Lidé nebo elfové, trpaslíci a jiné rasy, kteří jsou skažení a zlí do morku kostí a jejich činy jsou naprosto ohavné, se vlivem tvárnosti přemění na skřety. Ti jsou proto silnější a mocnější, než jak tomu bývá ve většině fantasy světů. Podobným způsobem však může tvárnost ovlivnit i ty dobré a úctyhodné skutky osob, kteří zasvětí své životy konání dobra. Z těch se pak stávají hrdinové, vyvolení bohy nebo dokonce draci. To se děje však velmi zřídka a je pravděpodobnější a častější, že se tvárnost projeví negativním směrem. Asterion je tak světem, kde činy a emoce přímo ovlivňují životy všech inteligentních bytostí. Jejich emoce totiž dokáží v dostatečně velkém množství přivolávat i zmiňované myšlenkové bytosti. V kraji, kde lidé žijí ve strachu, se tak pravděpodobně objeví hydra nebo bazilišek rozsévající další strach. A naopak u města, kde všichni žijí přípravami na královskou svatbu a jsou naplněni láskou, se může v lesích objevit jednorožec nebo kentaur. Asterion má i propracované náboženství. Základní panteon Asterionu obsahuje sednáct bohů, takzvaná sednáctka. Tito bohové jsou patroni různých živlů, činností, povolání nebo určité oblasti v životech smrtelníků. Sednáctkou ale seznam bohů nekončí, protože se v tomto světě pohybuje mnoho dalších větších či menších bohů. Ke své moci však přišli na rozdíl od sednáctky proti řádu světa a i proto se nazývají temní bohové. Pojednává o nich celý samostatný modul vzestup temných bohů, i o tom, proč a jak vznikla sednáctka, ale o tom vám povím někdy příště. Největším zlem Asterionu je Kár Démon kdysi člen prastaré civilizace a nesmrtelný a obávaný vládce skřetů a všech zlých tvorů. Kár je asi největším hybatelem a určovatelem známé historie Asterionu. Kdysi v dávných časech to byl on, kdo se postavil na odpor stvořiteli, čímž vnesl do světa univerza možnost volby na místo poslušnosti. A i když byl kdysi dobrým vůdcem a mnozí jej následovali, byly to právě jeho volby napříč věky, co z něj udělali postrach svobodných národů, čímž je dnes. Během věku byl několikrát poražen a dokonce snad i zabit. V dnešních časech s ním rodiče straší děti, když zlobí, ale často se i sami bojí vyslovit jeho jméno a říkají mu pouze démon. Málo kdo však tuší, že ještě neřekl své poslední slovo. Kdysi se na Asterionu rozkládala velká říše národa Arvedanů. Byl to prastarý a mocný národ, velmi vyspělý a také magicky nadaný. Většina tajemství Arvedanů je však bohužel ztracena v píscích času. Lze po nich najít rozsáhlé ruiny skvostných měst a podzemí plná pokladů a neznámých objevů, což je hlavní náplní dobrodružného života na asterionu. Do dnešního věku téměř žádní Arvedané nepřežili a to, co po nich zbylo, jsou pouze legendy. Mezi známá témata v legendách i historii tak patří například Velká válka Tři Čarodějové nebo Eldebranská říše a také jméno Talion Sjednotitel, který porazil Kára démona. To jsou však témata na někdy jindy. Na Asterionu můžeme najít dva známé kontinenty, Lendor a Taru, a několik jsou ostrovy mezi nimi. Lendor je severní kontinent, na kterém se rozkládají čtyři velká království lidí. Těmi jsou Storapsko, Danérie, Keledor a Almendor. Tato království byla dříve velkou jednotnou říší, ale jak už to bývá, nic netrvá věčně. Království mezi sebou v minulosti také mnohokrát bojovala, avšak nyní panuje jakýsi mír a neutralita. Kousek stranou od těch velkých království se nachází území Plavena, což je území mořského císařství, stát mořeplavců, objevitelů a korzárů. Všechny tyto mocnosti mají své državy na jižním kontinentu, Taře. Těmto državám se říká Dálavy a vládnou zde místodržící guvernéři. Přejdeme tedy pozvolna na kontinent Tara, který se nachází na jižní polokouli planety. Najdete zde snad veškeré přírodní oblasti. Můžete tak putovat po zasněžených vrcholcích hor, hustou neprostupnou džunglí nebo širými planinami, či dokonce po veliké vyprahlé poušti. Právě na Taře se bude odehrávat většina příběhů dobrodružných výprav a válek proti zlu, protože právě na jižním kontinentu mají svá sídla přisluhovači Kára Démona a jeho hordy Skřetů. Dříve zde také žila největší část arvedanské populace, a proto je většina prastarých měst a ruin právě tady na Taře. Tara byla znovu dobita v blízké historii a tak probíhá její znovu osidlování. To dává mnoho prostoru dobrodruhům a osadníkům na nalezení bohatství, lepšího života nebo také bezvýznamné a kruté smrti v rukou domorodců či skřetů. Zajímavostí Tarie je, že na ní nikde nenarazíte na žádné psovité šelmy. Skřetě je tolik chytali a využívali ve svých bojových jednotkách, až je vyhubili. Na Asterionu také funguje mnoho organizací, jako jsou rytířské řády, církve nebo jiné zájmové spolky a kupecké cechy. Mezi ty známé patří například orly poutníci, kteří patří mezi ty hodné. Snaží se ochraňovat slabší a konat dobro kdekoliv to je nejde. Mezi ty nechválně známé pak patří třeba pavučina, tajná organizace zlodějů, vrahů a nekalých živlů, která je tak tajná, že ani její členové neznají její členy. Její moc a vliv je však obrovský po celém Asterionu. Co se týče ras a národu na Asterionu, tak jsou tu nejvíce rozšíření lidé, velmi vzácně lze najít i nějaké potomky Arvedanů. Samozřejmě zde žijí také trpaslíci, kteří obývají nejen skalní města v horách, kde dolují uhly a kovy, ale žijí i v podzemní říši, která se rozprostírá pod celým povrchem Asterionu. Jsou zde také krolové, rasa primitivních poloobrů ze severu Lendoru, nebo také malí a milí hobiti. Můžeme také nalézt několik druhů elfů, světlé a temné, přičemž temní mají své dvě odnože. To, že mají v názvu temní, však neznamená, že jsou zlí. Tento název si nesou kvůli jistým sporům. K tomu se ale dostaneme blíže v epizodě o elfech. Jako další jsou zde pak barbaři a pohanské kmeny Stary. Neodmyslitelným národem tady jsou pak hevereni, vysocí vlasatí obratní na koních, kočovný národ ve stepích připomínající původní obyvatele Ameriky z našeho světa. Poslední rasou tady jsou skřídci, kteří žijí v hlubokých lesích a horách uprostřed kontinentu, kde hledají drahokamy. Civilizace skřídků velmi připomíná orientální Čínu, ať už zálibou v čaji, kulturou nebo architekturou, tak i bojovými uměními což působí velmi zajímavě a až lehce komicky u těchto malých hobitům podobných bytostí. Kvůli nedávné krvavé historii mezi sebou zakazují magii. V podzemní říši pak také žijí velmi zruční a technicky nadaní orkové, kteří občas obchodují s povrchem. Jsou spíše menšího vzrůstu a na modralé barvy. Na závěr bych řekl jen něco málo k času na Asterionu a jeho měření. Letopočet zde začíná rokem, kdy Talion sjednotitel porazil kára démona a založil velké království na Lendoru. Den má 24 hodin a není zde jednotka pro týden. Namísto toho se počítají tzv. aldeny, což je 10 dnů. Měsíc má pak 3 aldeny a rok 12 měsíců. V roce pak je také 10 dnů mimo měsíce a ty slouží pro oslavy a volný čas. Jednotlivé dny a měsíce mají také své názvy. Na noční obloze Asterionu lze vidět 9 znamení z Věrokruhu a také legendami opředený modrý měsíc, který je jakýmsi dvojčetem Asterionu. Není to totiž klasický měsíc, ale společně s Asterionem tvoří dvojplanetu, které spolu obíhají okolo společného těžiště. Tak a to bude pro tuto epizodu vše, milí diváci. Doufám, že se vám líbilo a že se potkáme u nějakého dalšího dílu, kde se vydáme na další cestu za poznáním tohoto úžasného světa Asterionu. Pokud se vám má tvorba líbí, budu rád, když mi dáte odběr nebo necháte komentář, případně můžete sdílet můj kanál. Mějte se hezky a brzy nashledanou.